Protože není kam zbechat. Všichni mají čas dejchat. Je tady někdo, kdo by si chtěl zaspívat? Hezky, tamhle vidím jednoho. Takže doufám, že uslyším tebe až ke mně. Kluci budou hrát hezky potichoučku a všichni se mnou. Tak ještě jednou. Ale já nikoho neslyším. Takže? No, to byl bordel. A ještě dohromady. A hezky všichni. Protože ty křesla v těch kinech jsou tak měkoučký. A ten popcorn tak hezky ksupe. Takže. Občas ti se není slyšet přes to ksupání, co říkají, ale... Takže já chci, aby můj život byl jako film. Právě teď, právě tady na Fabio Festu. Right now. I want my life to be like a movie. I'll be a movie star in it. I'll be a editor, director, and cameraman. Right now. I want to be my life like a movie. And you'll be movie star in it. Všem.